Tak já tady mám prima krásku briketku srdíčkovou, krásnou princeznu, která tady dělá blbosti, přetáčí se, ale já se aspoň v klidu natočím, jo? Protože ono ne vždycky se podaří kočičku natočit, ona dělá takový jako blboustky, já ji říkám takový hrombý dílko, hrombácek, protože ona neovládá na plných 100% zadní tlapičky, ale obrovský pokrok. Ona přišla do útulku jako malulinkaté koťátko s poraněnou míchou. A nezvedla se na zadní tlapičky, měla je úplně přetočené neurologicky a to, co se stalo, je vlastně velký zázrak, že chodí. Ona se musí, ona teda leze zdatně po škrabadlech, ale musí se tím zadečkem, tou prdelkou jakoby přitáhnout. Takže má s tím lehký problém, ale nemá problém se zlobením, to vůbec žádný. A je to prima holka. Nenosí trenýrky, chybí ocásek, protože je to polopemprsáček. Částečně nekontrolovaně vylučuje, donese čurání do záchodku, bobečky vlastně upouští samovolně, takže, ale naštěstí jsou to takové tvrdé kuličky, které se dají pozbírat. Přátelé, je to krásná náramná holka, briketka srdíčko, a já jsem ráda, že ji takhle můžeme natočit, protože, no mandarín je krásný, čau, že ji takhle můžeme natočit, že je v klidu, protože kdykoliv já jsem vytáhla foťák tak a vlastně byla jsem přítomná tady v tom pokojíku, tak samozřejmě briketka okamžitě za tetou a bylo vymalováno. Takže takováhle briky náramnice, krásná, krásná náramná holka, mějte se, nashledanou.